Manželé Kapelovi v půli června zahájili v galerii Diana výstavu fotografií z Ladaku. Na vernisáži zahráli někteří jejich přátelé na tradiční nástroje, včetně alikvotního zpěvu. Součástí výstavy je i promítání s několika krátkými videoukázkami natočenými digitálním fotoaparátem. Ladak je nejsevernější indická země se starobylou a svébytnou kulturou podobné tibetské. Vystavené fotografie pochází ze dvou cest. Václav Kapel byl v této himalajské oblasti poprvé před 5 lety se skupinou dobrovolníků z hnutí Brontosaurus, kteří od té doby v Ladaku rozvíjí projekty na podporu vzdělávání a udržení kulturního dědictví. Fotografie Kapelových tak pomáhají rozšiřovat povědomí o této zemi a jejich hodnotách, ale v průběhu roku i získávat finanční prostředky na současný největší projekt Brontosauru, a to je stavba školy s internátem pro děti z odlehlých částí. Výstava je obohacena i desítkami věcí ze všedního života Ladačanů, ale i rituálních předmětů buddhistických klášterů. Většinu z nich zapůjčil Dalibor Leboch, předseda občanského sdružení pro Tibet, jejichž cílem je péče o tradiční duchovní hodnoty Tibetu. Pokud vás fotografie zaujaly, galerie Diana je otevřena o víkendech do 16. července, kdy ve 14 hodin zakončí přednáška o buddhismu Pavla Nešpůrka.